Ne, Žanet. Vánoce jsou tady. Ahoj lidi, zdravím vás u dalšího videa ze Street Legal Racing, který nahrávám výjimečně doma, ale není to u mě v pokoji, ale dole u tatíka v bytě, protože u mě nahoře se netopí, takže jsem momentálně tady. Možná tady uslyšíte teda zase lehkou ozvěnu, protože tady není moc věcí, takže se to tady trošku rozlihá. Mám tady puštěnou televizi zrovna tam na Discovery, je to myslím Discovery, počká, já se kouknu. Je to Discovery Channel přímo. Pořad s nějakýma dragstrama, je to docela dobrý, já myslím si, že se to právě hodí do tohle tématu, ne že byste to vy viděli, ale já na to koukám tak jako zběžně, takže asi tak. No, v dnešním díle tady máme naši modrou bestii, Dodge Charger, nějaký 70. něco první rok asi, a víte, že já jsem jednou dělal generála Leeho, ale to bylo ve verzi 2.3.0 a tam Charger není, tam je Camaro, takže já jsem to dělal z Camara, ale vy jste mě tam psali dost komentářů, že abych jakoby udělal z toho generála Leeho, a jakož já teda jsem si říkal, že bych vám mohl udělat radost, tak jsem tady koupil, teda vyrobil jsem tuhle tu samolepku, kterou jsem teda ochotnej koupit a přelakovat to auto do toho stylu, aby vy jste byli spokojeni a abyste měli radost, takže teďka jsem ještě zapomněl ještě jednou katalog, decals, a já tady musím nakoupit, on měl černý čísla na bílém podkladě, že jo, a to si nejsem jistý, jestli to půjde úplně nějak dokonale jako udělat, takže počkat, tady jsou, jo, ale budou to trochu jiný čísla, koukám. Že tady není asi jiný fond, že jo, takový nějaký lepší. No, opravdu ne, takže to budou muset být tyhle čísla, možná to není úplně nějak, jako, že by to bylo nějak extra špatný. To je jednička a ještě nulu musíme koupit. Čabečka, to je trošku chyba, hele. Oni mají ještě jiný fond, ty bílý. No, tak to je vůbec jako špatně. No ale já si dělat, hol to na sebe nablejem takhle a budem dělat jako, že to vůbec není divný, jo. Takže já jsem koupil tady ty písmenka a teďka vám udělám radost, já zkusím to udělat tak nějak rychle, protože aby jsme měli zase nějaký postup ve hře, já teda nevím, club info, jo, musíme předjet celkem do závodníků, takže možná ještě do dalšího dílu, to bude, do dalšího dílu možná ještě bude mít pořád tohle auto. Nebudeme zase kupovat hnedka jiný, což není na škodu, protože když už ty auta ladíme, tak jakože, i když my bychom na nový stejnak asi neměli prachy momentálně, jo, to je bouchnutý, koukejte na to, kde jsem to prásknul, to bylo asi, jak tam ten, do autobusu ne, ale do nějaký borky jsem to myslím prásknul, to vypadá docela dobře, jak je to, není tohle lepší barva na generála Leeho, asi ne, možná tohle to se mě líbí víc, tahle barva. No a já to tam začnu bastlit, takže první co, tak tam dám teda tu vlajku, která se nám neukáže. Jo, ukáže, ty auto, to už jsem myslel, že to bude fakt fail, že jako se nám nezobrazí ta vlajka. To mě docela upřímně teda mrzelo. A nevím, jak on tam tu vlajku má velkou, já teda stejně nakonec to auto budu muset zase přelakovat. A myslím, že tak jsme tak nějak počítali, a nebo je to asi souměrný. No, není to tak hrozný, čekal jsem to horší. Takže jo. A teďka teda budu muset vzít spray, oranžovej. A udělat to takhle větší. A namatla to tady nějak kolem těch dveří, to je jako fakt, tohle to kdybych viděl někoho, jak to takhle stříká, tak to nevím, co bych mu řekl. Jako také na dveře a všude, no. Každýho věc, že jo, jak si to nastříká. Bez dvoj smyslu. Tak. Tak tady to udělám takhle, já mám teda zase necitlivou myš. Jak jsem vám říkal, já mám tu bezkolečkovou myš. To jsem minule říkal kámošce, že mám bezkolečkovou myš, a ona, to nemáš jako nic výjimečného, to já mám jako taky. A říkám, ale ty vole, to je bez kolečka, chápeš? Ne bez kuličky. A jak jako, to furt to nechápala, no a pak se mi teda po několika hodinách vysvětlování jakoby vysvětlil, že já tam nemám jakože normálně kuličku už dneska nemá nikdo snad u myši, že jo. Všichni máte optickou nebo laserovou nebo něco, ale já mám tam, kde vy máte jakoby, nebo kde většina myší má kolečko na posouvání, na rolování, tak já mám právě jakože dotykovou plochu, na který se dotknete a funguje to stejně jako to kolečko, jenom je to jakoby lepší na dotek, nebo je to takový zajímavý, to takový, takže tohle to já, co já si teďka jako přibližuju a oddaluju, tak je to pomocí ty dotykové plochy, je to docela dobrá věc.
má takovou dobrou funkci, že když jakoby po ní přejdete rychle, tak ona furt roluje dozadu, takže když máte třeba dlouhou stránku a chcete to rolovat až dolů, tak to jakoby takhle nahekujete a ono to jede samo. No, to jsem jen tak odběhnul od tématu, to se omlouvám. Já vím, že většinu lidí to asi nezajímá, ale já jsem to vám tu musel sdělit. Tuhle myš mě kupoval právě můj bratr. Dostal jsem ji tuším k narozeninám, nebo teď si nejsem úplně jistý. A měl jsem z ní radost. A dlouhou dobu jsem ji teda nepoužíval, protože já jsem pro ní tak nějak neměl využití. Protože jsem si sebou vozil, ne, já jsem na intru jsem měl velkou myš, normálně s jako kolečkem, která teda se drží o dost líp, tahle je dost malá, ale zase tahle, jelikož je malá, tak já si ji můžu vozit všude sebou a vozím si ji jako s notebookem a když prostě nemám u sebe, no, sakra, co já tady matlám, jo, když u sebe nemám tu druhou, tak si vezmu tuhle, že jo. Teďka, no, menší, ne větší. Tak, no, to by možná šlo. To zase o kousek větší asi, ještě větší. To by šlo. A fakt nevím, jako jak to bude vycházet, jo, bude to asi vypadat možná divněji. Ale on to auto je nakloněný, kdybych já z něj sundal kola. Já jsem to měl udělat větší, že jo. Protože tyhle ty přece jsou větší. A tam ty jsou menší, že jo. Takhle a takhle. To teď mě vůbec napadlo, jestli to fakt je jako číslice 01. Jestli to tady nebastlím nějak jako jak se mě chce. No to teda nevypadá jako super, protože prostě vidíte, že to je jiný font, to písmo má jiný tvar a tak dále, no ale jako asi to nechám bejt takhle, že jo. Už se nedá nic dělat. Tak, děláme to stejný na druhé straně. Bohužel, pokud se nemýlím, tak ve 2.3.0 právě ty fonty byly stejný, možná jsem si ty písmenka z toho měl vzít, no, ale no ano. Stane se. Stane se i střízlivýmu. Tak, 0, 1, o kousek menší. Tak. No, je to dost divný, no, jako musím říct, že jo, je to divný. A tady na té straně se to možná povedlo víc, než na tady, ono to je méně vidět, no to je jedno. Ale myslím si, že to nevypadá jako nějak extra špatně, že by něco zase bychom se museli nějak vyloženě úplně stydět, jako celý to auto připomíná toho, to auto z toho filmu přímo, takže si myslím, že pohoda. Teďka doufám, že se mě to, no přesně jsem, jaj bože můj, chtěl říct, že se mě to nikde nerozprasí, ale samozřejmě muselo, no, nalakovat. Tady k toho to už nebude takový problém. Part a teďka vychytat někde tu naši super barvu. Která to byla, tohle. Part, tak to by bylo. Takže jo, tohle je náš supervej General Lee, kterýho bych si teda asi mohl uložit možná teďka. To vypadá fakt docela dobře, jako líbí se mě to. A tady teďka hledám nějakou část, na kterou by mohl být dobrý pohled. Možná sklo vyšlo. Co, kapota, co? No, asi takhle, to je jedno. Mind menu a auto uložíme. Tak. Zpátky do garáže a pojedeme nějaký závody. Já teda mám noťas naklíně, nevím, jak se mi teďka bude jezdit. Už jsem skoro teď zapomněl, jak se to řídí, protože jsem dlouho nenahrával. A přímo hit the street dáme. V dnešním food review tady mám čaj. Je to nějaký skořicovo něco. Já jsem předtím nějaký meduňkovej, to byl taky dobrý, jo, ale já mi se spálil jazyk, protože no prostě když si udělám čaju, tak už ho chci pít hnedka a on jak je to teplý, tak to jak si nejde, že jo. Ale jak si přidat zvuk. Ale byste to tam asi zase viděli, takže no ale potřebuji slyšet ten motor, že jo, takže já to asi stejně udělám. Takže to vám teďka asi uvidíte zase ve videu, no a jestli ne, tak tím líp. I'm looking for a race, no samozřejmě. Jo, nějakýho žebráka nám to ukázalo. Někdo mi pod video psal, že prej těch vtipných videí v uvozovkách by tam mohlo být méně, tak já se teda jako budu snažit to omezit, ale mně přišlo, že jsem jich tam nedal zase tolik, jestli je v celém videu třeba 5, 6 nebo 8, možná i 10 videí, tak 10. Tak si myslím, že to není žádný extra, jako že by to nějak extra narušovalo. Ale pokud vám to jako vadí, tak tam dávat nebudu, ono je to, no tak,
Hele, ok, no, tak já jedu. A on to do mě pošle. Super. Kde je to auto nějaký? To nějaké, hele, jo. Ježiš, to má takovou tu tlamu divnou. Nárazník, viděli jste přední divnej. O 4 táci jedem, no takže si pak bude muset koupit dveře a nalakovat je znova, protože žebrák nám urazil dveře, ty vole, to jsou fakt lidi tohle. No, auto nám jede hezky, někdo mě psal, že prej plus poraď mi, jak se dělá zvuk nebo co, nebo že mu nějak nejde zvuk nebo co, to jsem nějak celkem moc nepochopil, protože já jsem jako se zvukem nějak, já jsem ho nenastavoval, nebo jako nevím, že plus poraď, takže fakt nevím. A ještě teda tohleto, to už jsem zmiňoval, že auto, z auta udělám generála Leeho. A ještě mě tam někdo psal, jo, že mám prej koupit balonové pneumatiky, a to mě tam psalo asi 5 lidí, jo. A teď se nejsem teda úplně na férovku jako jistý. Ale... Co jsou tady z toho jako balonové pneumatiky? Jestli byste si mysleli možná tohleto. Ale to jsou jako... To jsou docela hnusný jako... No, koupit je tam můžu, což o to, že jo. Ale... No, dávat je tam asi nebudu, protože za prvý se nehodí k těm předním kolům a za druhý jsou docela dost drahý, mně přijde. No počkat, ale no, tak šli by tam dát možná, kdybychom tam dali... Jsem kupoval tyhle ty, ne? Já to takhle zkusím, abyste měli radost, jo, protože přece jenom ty videa dělám pro vás, tak jako... Kdybyste měli radost, tak jako proč ne? No, brzdu jsem fakt nechtěl sundat, ale OK. Nebudu to dělat! Tak to teda jakože... OK, vy jste asi mysleli fakt tohleto? Tak to vám teda udělám radost a nechám tam tohle. Snad se vám to líbí. I když jako 265 a no, oni jsou silní, ne, 305 gumy nebo 275, to si myslím, že není jako nejrozumnější řešení spát tam ústí pneumatiky. Určitě to auto teďka nebudu teda ladit do výkonu, protože ono stejně by to jako nedalo, takže nepřenesla by se ta síla na silnici, když máme ústí pneumatiky, že jo. Front left, prostě to jsou řidičovy dveře, levý, že jo. Tam teďka nadspem. A zrovna i nalakuju. Nevím, jestli na ně zase mám dělat ty moje super čísla, ale asi jo, asi to udělám. A nevím, jestli mám z druhé strany sundávat, ale asi taky jo. Tak. Jo, ale to je zajímavé, že on do nás takhle prásknul celkem ani ne nějak jako moc hardkorově a fakt nám upadly dveře, že jako jestli měli nějakou menší výdrž, nebo nevím. Tak, to dáme zase větší, 0, 1 a menší, 1 a 0. No, dobrý, teď máme úplně suprovýho generála Leeho. Fakt jako hardcore kára. A jo, co se to povedlo, jako nemyslím si, že to je nějak jako to. A ty kola k tomu možná sedějí líp, ale jakože... Líp to vypadá, ale určitě to teda líp nepojede, jakože pokud si někdo myslí, tak asi tak, no. No, to je jedno. Každopádně jedeme na další závod, protože jsme vydělali nějaký prachy a musíme vydělat další prachy, že jo. No třeba nějakých asi 80 tisíc, já nevím, za kolik prodáme naše auto, to se pak kouknem. Ten čaj je fakt luxusní, doporučuju, nevím, co to je zač. Ale... Čaje u nás dělají ty, ne? Jako jak jsou tékané a tyhle ty firmy, takže si myslím, že to je asi ono. A... Takže asi tak. A počkej, to je to vlastně, počkej, když on to je vlastně na tom napsaný, že? Tam je taková ta. Počkej, abych tady nenaboural, ježi, teď mě to mám spadlo ze stolu, ten hrníček, no tak to je super. Tak je to čaj Lloyd, no dobrý, teď to ještě nabourám, brzdi, oh my god. Jo, tak na Lloyd jsem zapomněl, ty dělají taky čaje, no. Já, protože já nějak jako extra moc jako na čaj nejsem, no tak jako sorry, ale tyhle pneumatiky jsou úplně na hovno, ty vole. To vůbec nezatáčí normálně. Čum teda to? No tak to jsem asi neměl prodávat, protože to je fakt úplně zbytečný, úplně na nic prostě. Já takhle budu motat celou dobu, no tak to je... No, autobus, dobrý, super. Takže si myslím, že to dopadne tak asi, že koupíme zpátky... No, jasně.
Tak to jsou teda závody pro Racing Hardcore 2000, jo. Plave to jak prase, myslím si, že koupím zpátky tam ty kola, protože tyhle ty jsou fakt úplně na nic. Musím jet asi tak 10 km za hodinu, aby to zatáčelo, což jako... já nevím, kam mám jet jako rovně, asi zpátky, že jo, protože nikam jinam tohle auto nepojede. Uch jo, no chová se to asi tak, jak by se to chovalo v reálu, no. Zadek tlačí předek a předek nemá přelnavost, protože prostě jí mít nebude. No. Nehledě na to, že ty pneumatiky jsou slabší a fakt to teda plave. Ježišmarja. No, vyhráli jsme, neříkám, že ne, jo, ale jako honit někoho po městě, aby jsme ho chytli a... a aby jsme s ním mohli ten závod, to je teda jako docela hnus fialovej. Nevím, zatím je teda uvidím, protože vám chci udělat radost, takže zatím tam zpátky ty kola spát nebudu, abyste teda měli radost, když jste mě tam psali, že to mám dát tam ty pneumatiky, ale jako... Když si to auto budete stavět sami, tak určitě tam ty kola nedávejte, jsou na nic. To vám říkám zrovna. Že to auto jezdí jenom rovně, to chápu. Ale musíte brát v potaz, že tohle je Street Legal 1, ne 2.3.0, a tady se vyskytují občas i zatáčky. Zejména pokud tady není dlouhá rovinka, anebo pokud si nemůžete vybrat, kam vy chcete jet a nanutí vám to ten týpek. Což ve 2.3.0 není tolik zatáček. Jsou tam taky třeba zatáčky, ale jenom takový decentnější, nejsou tam takový třeba 90 stupňový a tak. A pak tam jsou zatáčky až na tom šampionátu. Bude to aspoň na ručku? No, ani náhodou, že jo. No super. Tak to asi, to bylo asi na vanu, tato ta rána, co byste slyšeli, jak to byla asi vana zrovna. To je celý zatáčka jedna, to je jedno, no budu muset jít sem jinak, jako, takže nevím jak, to je konec můj. Jedem, pojď. Tam týpci zrovna v televizi řeší nějaký věci ohledně motoru. No to asi někdo myslel ten zvuk, že oni to říkali, že se nějak vypíná motor nebo co a že to pak nejede nebo co. Tak to není, že to nejede, to není tím zvukem, to auto jede, jenom ty to neslyšíš a to, že nestartuje, to je prostě vada toho motoru a není to jakoby tím zvukem, nebo jak to mám říct prostě, že jo. No ty zadní pneumatiky to ještě možná necháme, no 90%, ale jo, to ještě necháme. Máme 24 tisíc, za kolik můžeme prodat celý auto? 40 tisíc, 24, my jsme dali nějakých 64 tisíc, co to je za šroty na koupení? Ukaž. Jo, teď tam dávají zrovna nový motor, 8-válec to je super, no. Tak, opět tady je badge za 32, další, to už mají kompresor, zajímavé, za 44 Sunset, a tady se ještě Sunset je vlastně, no. Jo, ten Sunset, ten si myslím, že by nám vydržel, protože u toho Sunsetu je výhoda, že my bychom tam dali ten stejný šestiválec, který jsme jakoby už měli. A má nahon na všechny kola, že jo. Když to tohle má nahon na zadek a vidíte, jak to auto jezdí, ovládá se jako celkem nic moc. Ale zase beru, že vy jste chtěli vidět ten osmiválec, který teda je tady. Je to docela monstrozní, jako. Opravdu jo. Škoda, že tady není nějaký auto s osmiválcem, co by měl nahod na všechny kola, i když to se v Americe v této době moc nevyskytovalo. Tak nějaký třeba Mercedes, nějaká limuzína nebo něco takového. To třeba mělo nahod na všechny kola, nebo má. Impreza má třeba jenom 4-válec, jo. Tak, kam pak pojedeme teďka? Tam je nějaký hodný člověk. Já jsem zapomněl opravit tu vanu, jo. To je docela škoda, protože... Abychom ji někde neurazili, docela teďka se o ní bojím, fakt že jo? Teďka pojedu kam? Vemu to tudy. Vidíte, že já jedu 15 km za hodinu a pak to teprve nějak zatáčí to auto. To je tak všechno, no. Jediný co to můžu... Jo, co to je, tyhle, když on tam lítá snad, ne? B, omg. No jak se trošku svazem, no mě to jako nevadí. Tak, 20 km, 13, dobře. Jediný, jak by se dalo zatáčet, takže byste to rozhodili na jednu stranu a pak na druhou, ono by se to jakoby utrhlo do driftu. To je tak všechno. No. Takže tady budu nahánět nějakýho dika po městě. Opravdu ty pneumatiky jsou na nic.
Vypadá to možná opravdu jak z nějakých 70. let to auto, ale jsou k ničemu. Jo, tak já pojedu, no jo, pojedu tudy. A tady na ty zatočím. Pojedu sem. No, zatoč! Prosím. Tak kdyby to nemělo posilovat a týpek neměl sílu, nebo já nevím, tyjo, to je fakt strašný. No kam pojedem? Rovinka nějaká, tak třeba sem zkusíme. Je to celkem krátký teda, doufám, že nám nikdo nejede do cesty. To by byl 40 v háji. To mě docela mrzelo. Jedem. Dvojka, dvojka, čtyřka. No, pozor. No, to by šlo. Super. Peněz máme celkem už docela zajímavý množství, si myslím. Pojedeme další závod. Dneska tady nemám žádnou časomíru, já jsem se totiž mobil dal pryč, protože minule jsem nahrál Car Mechanic Simulator a nějak to tam do toho lagovalo se zvukem a v tom druhém díle to bude taky teda. Bohužel. Ale natáčíme asi tak zhruba 20 minut, protože já jsem si zapnul ten pořad a ono tam vždycky v rohu ukazuje, jak dlouho ten pořad už běží. Pokud se nemýlím. Zatoč. Co to je? No tak teď jste viděli docela fail s těma stromama. Já jsem nějak nenačetla textura. Já teda se musím přiznat, že vůbec nepoužívám nitro, jo? Zatím jako to nepotřebujem. Což je dobře, protože zbytečně jakoby jsme ničili ten motor. A já nevím, dopředu jsem možná mohl nechat ty pneumatiky, co tam byly, protože to, tyhle ty fakt nezatáčejí prostě. Jako kdybychom jezdili rovně, tak jak to mají tady v tom pořadě. Tak klidně, že jo, jenže my s tím autem musíme jít někam dojet a tady se to bere prostě tak jakože to auto si to na to závodiště dojede, když to tady ty co jezdí v té televizi, tak oni tam převezou na podvalu na nějakou dálnici a tam jedou nějaký hrábě, že jo. No, takže to zatáčet oni nemusí. Tak, týpek přejde odsaď, že jo. No, no. Jo, zase to je T9, že jo. No, nám to neřekne, co to je za auto, ale to by asi nevadilo. Myslím si, že nebudeme potřebovat nějakou extra prostor. Tohle jsou dvě ulice a já pojedu asi sem. Ne, nepojedu sem, jo. Aha. No, tak tohle to je celkem problém, protože ten týpek on má vyšší rank než my. Je to rank 8, prestiž mám, no, tak já nevím. My si prostě nemůžeme vybrat, kam chceme jet, že jo. To s tímhle nevyhrajeme, s tímhle nastavením toho auta fakt ne. Že k čemu to je, jo, to pojedem, kde můžeme jet. Takhle, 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 no to někde, no to už bychom přišli o 40, kdybychom jakoby opustili ten závod, takže. To asi projedeme 40, já jakoby zpátky ty kola, který tam na tom byly původně, protože, nebo musíme někde zprasit, jako no, ale to se asi nevyplatí. Takže já pojedu tak nějak podle mých smyslů. Ale on se mě dost drží, takže to asi nemá moc nějak cenu. Tak, pojedu tudy. Teďka to vezmu tudy. No, jedu 20, dobrý, ne? Autobus, pozor. Kam já jedu dolů, dobrý, no. Tak to vezmu tudy. No, to asi nebudu zkoušet ani, to je na nic prostě. To auto nezatáčí, to jezdí rovně a na tenhle ten typ závodu to není možný vyhrát. Navíc já nemám nějakou orientaci v těchto těch věcech, takže to jako fakt ne. Ale pozor. Pozor. O, my jsme ho... Yes, God damn it. Yes. Jsme ho předjeli, co tam dělal, tyjo, tak my jsme to tam prasili jak klenc. Auto nezatáčí, já tam ještě jedu proti němu potom a a my vyhrajeme, no tak OK, tak jako ne, že mě to vadilo, no. Ty přední pneumatiky opravím, protože tam je znát každých 5 mm jakoby ty stykový plochy přilnavosti, nebo jak to mám říct. No a ty zadní, ty asi nechám, protože ať si klidně hrabou, že jo. Navíc mě na nich ještě vadí, jak jsou zapuštění do země, to nevím, kdo to vymyslel tohle, to, ale fakt jako, nevím. Mohli je sem dát do té hry, ale přece jenom i takovýhle pneumatiky by trochu zatáčely.
Tak. Tak to tohle opravíme. Doufám, že nepojedem proti někomu, kdo by měl vyšší rank. A nebo bych mohl koupit zpátky zase nějaký ty kola s tím, že bych koupil třeba jiný. A asi to udělám, protože asi riskovat ty prachy, to si myslím, že je zbytečný. Takže, ne, počkej, já tam naházím a teďka teprve je koupím ty kola. A pak teprve to uděláme. Já jsem tam měl, myslím, 21, že jo, kola. Ukaž. Jo, 21, 11 palců a nějaký, co by se vám líbily, když vy na to taky máte takový různý názory, takže někomu se líbí to a někomu zase to. Ty stary, ty jsou celkem takový neutrální, ty jsou pěkný. A ty sparkler, ty jsou taky docela dobrý, ty si myslím. Akorát ty nejsou 11 palcový, ne? Sparkler. Jo, 21, 11 palců, ukaž. 21 a 19 dopředu. Tak. No. Dle mýho názoru teda to auto bude líp vypadat, což to jsou rozdílný názory, že někomu se to líbí tak, někomu zase tak, ale hlavně teda líp pojede a to než jako vzhled si myslím, že jsou důležité ty jízdní vlastnosti. No, takže asi tak, takže to máme takovouhle bestii. Generálí z toho sice je, ale má trošku lepší jízdní vlastnosti. Tak, ale prodáme. Teď to vypadá dobře, teď se mi to líbí. Jo. A zkusíme, my máme uražený, no, my jsme vlastně ztratili, tak nemám zrcátko, no, tak jenom na druhé straně. Nevím, který auta, Ferrari Testarossa a třeba Škodovka Stovka, tam má taky jenom na jedné straně zrcátko, i když shodou okolností teda zrovna u řidiče, ne tady. A to nevadí. Čajček jsem dopil. To je super. A tohle je docela dobrý teďka v tom super seriálu. Oni totiž jezdí po ulici a zkoušejí to auto po ulici. Jakoby, no ty vole, to se jezdí do zatáčky, to je úplně něco jiného. Čom to na to? Jak to tady vemu, to tady říznu, drift, ty vole, krávo, no to je úplně něco. Ježiš, to je úplně úžasný na těch gumách. To se jezdí jedna báseň. Sice bych teda na nich cítil každý kamínek na silnici, ale mě až tak nevadí. No, oni vždycky jedou na nějakou opuštěnou, nebo opuštěnou dálnici, to je za blbost, to není opuštěná dálnice, to je prostě dálnice. A oni prostě normálně tam jezdí auta a oni tam zkouší ty dragstry, jo, že oni nemají žádnou nějakou jakoby, jak bych to řekl, testovací dráhu. A teďka občas třeba normálně oni to jakoby otestujou a občas třeba, že tam projíždějí policajti nebo tohle. A teďka normálně on jel, a jak jel, já nevím, třeba 250 nebo kolik ten dragster jede, tohle ten, tak No, to je asi jako když my tady teďka jezdíme a on to tady do nás pošle a my zase máme uražený dveře. Bože. No tak super. Hasiči. To je peněz prodělaných tohle. No, a on normálně předjel ty policajty, tak oni zrovna jeli za ním, že jo. On zastavil mé Ukrajinice, viď, a že jako řidičský průkaz a tohleto a hnedka mu dali pokutu. Dobrý, jo. Takže v Americe tam je to celkem v pohodě, tam oni vám dají pokutu, že jo. U nás by vám zabavili auto, protože prostě všechno špatně. Jo. No, on jde normálně s tím dragstrem po ulici, no to je borec. Ach jo, to je prostě Amerika, no. To by u nás neprošlo. Tady si naštěstí můžeme vybrat, kam pojedeme, takže to je docela v pohodě. A jedem vlastně jenom rovně. Skoro. Na trojku, není problém, teď se to chytne. Jo, to je ono. No, super. Auto dej do driftu, což je dobrý, protože když auto přetáčivý, tak je to o dost lepší, než když je nedotáčivý. Že s přetáčivostí se dá pořád jako z pohledu řidiče něco udělat, když to s nedotáčivostí toho už tolik neuděláte. Tam můžete pustit plyn prostě a turbocharger 125%, minus 125%, chápu, no dobré. Tohle sundám, jo, to je nějaký bouchnutý, čum to je na to. Za jako hodně. To opravím. Protože si vážíme svého autíčka. Šasy, dobrý. No já zase musím koupit ty dveře, to je tyhle, kolikrát budeme v dnešním díle kupovat dveře řidičovi. To snad není možné.
Tak tohle tam dáme a já už to zase budu lakovat jako vždycky. To normálně to bych nechápal, kdybych byl jako lakýrník a někdo by ke mně dvakrát za nějakou dobu, hele, on tam nesedí ty dveře, to jsou nějaký čínské repliky. Dvakrát za nějakou dobu by za mnou přišel, že chce nalakovat ty stejné dveře. Jako kdyby na dvě strany, tak budíš, ale že na jednu. Teďka už sorry, ale fakt je nebudu sundávat z druhé strany, protože to jsme tady celý díl jenom vlastně sundávali dveře a tak dále. No, my jsme dodělali všechny samolepky. Což je celkem jakoby dobře. Jedna, nula, no to by šlo. Ani se to nepromítlo na druhé straně, auto je teda dost otlučený, ale jako hlavně, že to jezdí, si myslím, že to je takový nejdůležitější. To si uložíme. Tak. Jdeme na další závod. Já se kouknu na časomíru. 20, no tak už nahráme zhruba nějakou půl hodinku a já si myslím, že ten díl nebudeme zase nějak zbytečně extra prodlužovat. Ale... policajti. No, myslím si, že jedu 30, takže jim nemůžu vůbec nic vadit, až na to auto teda, jakože nějaký pneumatiky a tyhle věci. Tam jedou, co? Tady to vezmu sem a teď jsme neviditelný. No tak ok, tak nejsme neviditelný, super, musíme mu jet. Kurvy polčanský žebrácky! Teď se přivedám přesně jako v tom pořadu. Ou, co tam ty týpci jezdějí? To víš, že zastavíme. Nás nemůžou chytnout, ne? Pojedu ještě rovně. Tady je celkem umění. Ty, cože, do čeho jsem narazil? Jeď. O, dobrý, super, opravdu boží. Já teda fakt nevím, do čeho jsem narazil, ale asi to byla nějaká neviditelná zeď. Acha, autobus. Já tady nechci jako moc skákat, já bych měl na nějakou fakt rovinku jenom jako, ale skákat se mi nechce. Tady by to možná mohlo jít. Auto celkem drží. Jo, jezdí pěkně, fakt že jo. Stavili jsme hezký auto, doufám, že nám někdo nejde do cesty, protože bychom ho stavili zbytečně. Gotovej, super. Teďka se můžem dostat za týpkem, který tady jezdí super závody. A opravdu mě teda zajímalo, já se potom kouknu na video. Jako nezdá si, no tak dobrý. Nezdá se mně, že by tam bylo něco, do čeho jsem narazil, jakože nějaká část nebo auto nebo něco, jakože si myslím, že to byla nějaká zase chyba hry, že se třeba nenačetlo auto, si myslím, že to mohlo být. Kdy pak jak přijeli ty policajti, tak ty měli taky tuším bílou texturu. Já jsem z toho byl dost zmatený jako. Stejně tak jako jsem teďka zmatený z toho, jak tady po městě naháníme toho týpka. Musím říct, že ve Street Legal 1, jedna z mála her, ve který mě celkem jde driftovat, protože opravdu to auto tady na to je takový jakoby uspůsobený, já nevím, jestli ta hra jakoby pomáhá tomu, abyste se v tom driftu udrželi, nepřetočili se a zároveň jste se nedostali jakoby zase do nedotáčivosti. No, je to zajímavý, ale opravdu tady k mě to jde. Nevím, co jsme zepředu rozsekali na autě. Přijde, že Sunseta teda, ou. Dobrý. Teď bude potřeba nitro asi. No, vyhrál jsem 4 táci, ale myslím, že tohle byla asi nejepičtější jízda v historii této hry. Jako když jsme vyjeli na ulici, šli po nás policajti, vidíte, jak je rozbitá vana, jo, ale čím ten na to, jaký opravím, jak se narovná. Docela dobrý. Tohle má 40%, to bychom taky mohli opravit. Má 90, 85, to taky opravím. Ještě něco jiného rozbitého, kromě teda... Kapota tady je v pohodě docela, dveře, nic moc, 54%, nerad bych je někde ztratil. Tak, opravíme dveře. A to je snad všecko, ne? Tyhle dveře mají 86, jak je to, koukejte na to, jak je to auto pobouchaný, jak to prostě tam ty dveře ani nesedí, tady vidíte, tady leze ten rám a všechno. No. Nárazník, taky málo procent docela.
Trunk, Wing, 90. No, pneumatiky ty mají 80, no ty jsme opatřovali celkem rychle, protože je pravda, že já jsem občas někde dělal nějaký voloviny, že jsem to vzal driftem nebo takhle. A to se musí, že jo. No a přední opravím taky, protože to je naše, na tom závisí směr naší jízdy na předních pneumatikách. I když často i na zadních, když na to šlápnete, tak to tak bývá, no. Uvidíme. Tak jo, tady týpek projel. On týpek vystartoval, ale ten druhý nějak neodstartoval. On se to zase nějak rozvolnilo. Je, nějaký jde driftem, no, to jsou zajímavé věci. No a tenhle ten neodstartoval, no, takže smůla. To tak bývá v těch závodech, to je celkem zajímavý, že tam to není jenom o tom, jestli nebo jak hodně jede vaše auto a kolik má koní, ale hodně to závisí na tom, jak odstartujete. Jestli teda vůbec odstartujete, jestli to auto ten závod vydrží, a taky o těch schopnostech toho řidiče, protože udržet na silnici třeba nějakých 1000 koní, to už je celkem jako umění. Tak, hop. Tak. A, pojedeme třeba sem, ale myslím ST9, což by asi neměl být problém jí předjet. No, už to bude skoro asi půl hodiny, přes půl hodiny, možná 3/4 hodiny. Takže tohle bude asi poslední závod, který tady pojedeme a potom zase video ukončíme. Pokud nám někdo nejde do cesty, že bychom museli ještě opravovat auto, ale není problém. Takže asi nějak takhle. Dobrý. Pošlám se do garáže za $29, zajímalo mě, kolik jsme už utratili peněz jenom za to, že jsme tady opravovali, teda jako posílali se do garáže. Tyjo, týpek zase jede závod, se mu to nějak rozvolnilo, ale vyhrál, no, je dobrý. Takže, hele, koukejte na to zrcátko, to je taky dobrý. Co to je za paskvila, lol, hej, tak to si nechám, to je náš maskot toho auta. Takže, myslím si, že v dnešním díle jsem toho udělal hodně, co vy jste chtěli. S nastavením zvuku jsem vám teda fakt nepomohl, ale já fakt nevím, takže jako sorry. No, udělali jsme z auta generála Leeho, což bych si taky mohl odškrtnout fajfkou. A dále jsem vyzkoušel vaše, jak vy jste psali, balonové pneumatiky. Osvědčili se, viděli jste jak, no osvědčili se, takže se neosvědčili, takže myslím, že není předmětem našeho bádání je dále zkoušet a tak dále. Každopádně, chtěli jste to, tak jsem to zkusil a trošku jsme na tom prodělali, ale není to nic hroznýho. V klubu jsme už třetí, takže upřímně nevím, o čem bude příští díl. No vlastně jo, vlastně v příštím díle se nám odemknou nový auta a my budeme muset vydělávat prachy na nový auto. Protože tohle prodáme za 31, jelikož už je opotřebovaný. A takže nějakých 30 plus 40 to je 70 a tam ty auta stojí kolem 100 000, takže tam to bude potřeba taky nějaký tuning, že? Takže já vám děkuji za sledování tohoto videa, můžete mě zase psát do komentářů, když to nebude nějaký úplně extrém, nějaký spíš jako nápad, tak to můžu udělat, možná tady ještě posilníme motor třeba a potom zase to auto prodáme, vy mě napíšete, co mám koupit a potom tu hru už jakoby dojedem s nějakým tím novým autem, viděl bych to asi, že koupím. No, nebudu vám to prozrazovat, vlastně potom uvidíte, co tam je za auta. Takže vám díky za sledování, doufám, že jste si video užili. Zkusil jsem všechno, co jste chtěli, takže se mějte, smějte, čuset, zhnu se zase, zatím zdarec. Auto slušně jede, už to má grády. Cikán je dobrý člověk, navěký kámoš. Cikán všechno unese, tak mu gazo nalož.